Dneska jsem naštívil kamarádku Cávu, abych nafasoval domácí zeleninu. Uděláme si recept na pikantní zeleninovou směs, abyste se doma mohli zbavit hlavně cuket, z kterých si můžete postavit bunkr 2 plus 1, že jo? Takže cibuli máš nakrájenou najemno, papriky můžeš voloupat jako já, stejně jako do anebo to můžeš žrát s těma šlubkama, který se ti budou lepit na zuby. Cuketám tam uřízně konce, rozpůl je, z toho vydlabej ten polystyren, co se nedá žrát, a kraji na trošku větší kostičky, než máš papriku. Z trošky česneku si dej pod jebni do toho a nasekej ho na Už mi dozrávají chalapeňosky, tak jsem jednu přidal. Vydal jsem semínka, aby s radům neupadly držky. Ty tenký nafasovaný čili jsem vzal i se semínkama. Hrajče do kříže, vyříznout prdel, na pár minut spařit horkou vodou, potom zalejt studenou, nechat chvilku odstát a oloupat a pak nad miskou nakrájet nožem, aby ti to neteklo všude. Na rozehřátý sádlo hoď cibuli, lehce jí osol, bude se ti rychleji dělat. Chvilku ji zarestuj, přidej nakrájený papriky, nasekaný čili papričky a pokračuj v opékání. Přidej nasekanou šalvěj, tymián, rozmarín a česnek. Ještě chvilku restuj, přisyp třtinový cukr a nech skaramelizovat. Na rozdíl od leča, což byl polotovar, je tohle finální produkt, proto tam přijde uzená paprika. Půl minuty šolicháš a přidáš cuketu. Nech je chvilku změknout a přidej nakrájený rejčata, jejíž kyselost vyváží ten cukr, který si tam přidal. Špetka morský sole, trochu pepře, všechno promíchat a na mírném výkonu nechat asi dvě hodiny provařit. Kdyby to bylo moc suchý, podlej to trošku vody, ve finále by to mělo mít takovouhle konzistenci. Přinej to do sterilovaných skleníček a nech to 20 minut zavařit při 90 stupních. A v dalším receptu ti ukážu, co s tím. Tak čau.